Teme. Viene, viene, viene. Nevadí, pojď na to tam. Out. Nic, teď je out. Máme. Dobře, krásný balón. Zavolej si, Alexi, zavolej si. Ale tam ta osmnáctka, Franko, Samuel. Počkej si na lejně. Teď to rozbejdi. Dobře. Hrať. Ale nejdu to. Hrať. Hrať. Dobře.
Musíme nahoru, nahoru! Musíme nahoru! Tam nejsme nebezpečí! Dobře, dobře, dobře! Dobře, dobře! A už jdeme druhou stranu, pojď to! Krásnej náše! A myšlenka dobrá. Láďo, neboj se, hrajte! Prdele. Marťa, to čisto, čisto úplně. Pojď. A minu není, ty vole. Podrž to! A už jdeme, pojď Martí zahoru, jdeme, jdeme, chtýra kráťo! Pozor rychle, do kombinace. Dobře! Hraj, nedozazuj rukama, hraj! Hraj!
Pali, víš o něm, jo? Pali! A pojď! Nestrať, nestrať! Tak, a otoči to ještě! A dáme, otoč to ještě! Tam máš to šplýva! Stane se, raj, raj! Ještě to včera zjistí do času! Havry musí to být lepší, Havry musí to být víc pohybu! Jdeme, jdeme, dále! Zkusí z dálky, ty vole. Pojď tady k němu, šale! Pojď, opi, opi, pojď! Krásně! Dobře, pořádně! Pojď, jdem nahoru! Nemusíš dělat takovou ránu! Pojď, Vile! A udeš! Stefano, výborně! Na našeho, Franto, na černýho! Nevadí, Stefano! Výborně, vyšlo! Pojďte ven, kousek! Když to půjde, tak to zabijí. Jak ani náhodou to viděl rozhodčí, ne, ty vole, do prdele už, tak jste jak dementí, ty vole. Ale Jirko, tak si to volně ještě, když tak a zůstaň 2 metry za nima, když ti to zvedá takhle, ty vole. A škoda. Hej, níž, Obru! Obru! Ještě, ještě, ještě!
Martíš, dej ti levá ruta. Pojď, Alexi! Pojď, Alexi! Jo, ty vole. Dejte si balón, dejte si balón! Ne... My vystřídáme zatím, jo? Jo. Bali, Adame a David. Aleši, pojď! Alešku! Luka! Pero, hey, hey, ponte a tirar, tipo otro a Jenny. Adrián, ¿qué está?